Ahoj, já jsem Ohana z Ohana z World of Pure Imagination a tohle je zakončení a zhodnocení mého čtecího maratonu. Jak určitě jste si všimli, tak poslední týden, vlastně od pondělka do pátku, jsem si pro sebe sama stanovila čtecí maraton a snažila jsem se opravdu číst víc, než bych četla normálně, jelikož jsem měla dovolenou, tak jsem si to mohla dovolit a i když nakonec ten výsledek nebyl tak úžasný a skvělý, jak jsem doufala, tak rozhodně jsem přečetla dost, takže si myslím, že celkově bych to mohla teda považovat za úspěch. Takže první knížku, kterou jsem si vzala, byla hned vlastně špatné vykročení pro mě, byl to Achnatonův poklad, který mě nebavil, tudíž jsem přečetla prvních 100 stránek a vzdala jsem ho, protože tahle knížka opravdu nebyla nic moc pro mě, nebylo to to, co jsem si od toho představovala, bylo to prostě celé úplně, ne úplně špatné, ale prostě nebylo to to, co jsem chtěla zrovna v tu chvíli číst. Takže jsem se nebavila, vzdala jsem ji, odložila. A okamžitě si zlepšila náladu Solitérem, který jsem taky začala a dočetla v pondělí. Solitér od Alice Osmanové. Tahle ta knížka je YA, taková ta docela relativně typická. Prostě je tam dívka, která moc jakože nezapadá a klukčina si ji vyhlídne a začne jí balit, že jo, a strašně se do sebe zamilujou, ale prostě je to tak hezký, miloučce prostě napsaný, že mě to strašně bavilo, bylo to super, četla jsem to až do nějakých ranních hodin, než jsem teda konečně dočetla, protože jsem prostě nechtěla jí odkládat a jít spát a rozhodně jsem ráda, že jsem si tu knížku nejenom koupila v pondělí, ale taky hned přečetla, byla prostě skvělá. Tak. Potom v úterý jsem jela na výlet do Plzně, což mám odsud 3 hodiny vlakem, takže jsem si na cestu vzala Vyhoďme ho z kola ven od Kena Caseyho. Tuhle tu knížku já už jsem kdysi četla. Je to klasika, většina lidí ji bude možná znát spíš díky filmu Přelet nad kukaččím hnízdem. A já jsem si znova potvrdila, že tahle knížka je úžasná, i když jsem ji nakonec četla vlastně celé úterý a ještě část středy, většinu středy, tak prostě je skvělá, je úžasná, naprosto mě zase dostala prostě tím koncem, i když jsem věděla, co se stane, i když jsem věděla, jak prostě to všechno bude, tak jsem zase se tím nechala prostě dostat úplně do kolen a potom jsem se nějakou dobu vzpamatovávala, než jsem byla schopná číst zase dál, takže tahle knížka rozhodně stojí za přečtení, pokud jste třeba i viděli ten film, tak rozhodně dejte tomuhle tomu šanci, protože je prostě úžasná. A v úterý taky v rámci té jízdy vlakem jsem poslouchala audioknížku, dala jsem si hodinu zhruba Volání kukačky od Roberta Galbraithe. Kukačku, já už jsem ji četla tuhlenstu prostě podobu, takže teď si dávám takové repete s kamarádem, kdy posloucháme teda audioknihu a mě to baví, je to dobře načtené, je to teda taková ta čtená jenom vlastně jedním člověkem jako z pohledu vypravěče, takže žádné šílené změny hlasů a prostě přehrávání, nic takového. Jediné, co mě na té audioknize rozčiluje, je zaprvé, že čtou pomaleji, než bych četla já, takže mám takovou jako tendenci to pořád popohánět, že bych prostě chtěla. No, a druhá věc je vždycky ta hudba na začátku kapitol, ale ta mě rozčiluje v každé audioknize, takže to není jako nic extra prostě hrozného, co by byla výjimka tady pro tu. Prostě mě to rozčiluje, proč tam dávají ty hudební předěly, ale nevadí. Jinak je to teda super, teď nevím vůbec teda díky té audioknize, kde vlastně jsme. Vím, že jsme se dostali někam do druhé části, na začátek druhé části. Takže tak. Tahle ta teda, jak už jsem říkala, já ji znám, takže žádné velké překvapení, ale je to zábavné prostě trošku to čtení proložit zase nějakým jiným formátem, jako je teda audiokniha. No a ve středu večer jsem začala číst Smrt přichází do Pemberley od P.D. James. Tuhle detektivku, já jsem ji měla tady na poličce už strašně dlouho, pořád jsem se na ní chystala, pořád jsem se k ní nemohla odhodlat, takže teď konečně jsem po ní sáhla a rozhodně jsem nelitovala. Nebylo to úplně skvělé, úžasné a dokonalé. Četla jsem ji vlastně ve středu a ve čtvrtek. Jo? Ve středu a ve čtvrtek a jako jo, prostě bylo to zábavné, zajímavé.
trošičku nakonec to zklamalo, takže celkové hodnocení téhle knížky nebude úplně 100% ani 75%, ale jako jo, jsem ráda, že jsem si ji přečetla a jsem ráda, že jsem do ní kdysi ty peníze investovala, takže tak. No a ve čtvrtek večer jsem začala číst kousíček z Tady byla Brit Marie od Fredrika Backmana, s tou jsem potom pokračovala i v pátek a dneska v sobotu jsem ji teda konečně dočetla. Ne konečně, že bych jako se jí chtěla nějak extra zbavit, ale prostě, že jsem čekala, že ji přečtu úplně okamžitě a nakonec mi do toho vlezly spousty věcí, takže jsem ji dočetla teda dneska a tahle ta knížka je prostě úplně úžasná, stejně jako cokoliv, co jsem od Backmana zatím četla, což jsou obě ty zbývající. Je prostě skvělá, zase mě úplně prostě dostala a rozložila a brečela jsem u ní a smála jsem se u ní a zase prostě Backman přesně tak úžasný jako vždycky, takže rozhodně vřele doporučuju, možná na ní nakonec udělám zase recenzi, ale nevím, protože už jsem dělala vlastně Muže jménem Ove, takže tahle asi není úplně nezbytná, protože samozřejmě je jiná než Ove, ale prostě pěla bych na ní tu samou chválu, je prostě úžasná, dokážete v jedné kapitole brečet i smát se a jste prostě z toho na konci úplně hotový. Takže tuhle jsem teda dočetla až dneska a celkem za ten týden je to něco málo přes 1200 přečtených stránek, což vychází, jak jsem si počítala, protože to z hlavy nespočítám, 240 stránek za den. Což bych řekla, že není úplně nejhorší výsledek, rozhodně asi jako můžu mít za sebe radost. A já nevím, já bych řekla, že to byl docela úspěch. Celkově ty knížky, co jsem četla, jedna nebyla nic moc extra, jednu jsem musela vzdát, z ostatních jsem nadšená, takže výběr asi bych řekla dobrý. A prostě já nevím, já jsem se bavila dobře, řekla bych, že to bylo dobré využití mého času na dovolené, aspoň jsem prostě měla nějaký, řekněme, daný program, že jo, který jsem teda prokládala jinýma věcma. A prostě tak nějak, že jo, jsem se dobře bavila. Hlavně mě strašně bavilo potom vždycky, když jsem večer zveřejnila to video, tak čekat na vaše reakce. V úterý to bylo hodně zábavné, jsem ráda, že vás pytel všechny tak pobavil. Byla bych radši, kdybyste se mi nehádali v těch komentářích, protože já vím, že někteří mají potřebu mě třeba nějak bránit, což jako děkuju, ale třeba zrovna ten inkriminovaný komentář, kvůli kterému jste se potom v úterý dohadovali, ten mě třeba zrovna pobavil od Niko má v méně, nevím přesně teďkon to celé uživatelské jméno, ale od Nika prostě někteří lidé to brali jako, že už je to trošku moc, mě to pobavilo, takže brala jsem to jako lichotku, není to pro mě nic urážlivého, takže kdybyste se mi tam mohli nehádat příště, tak bych byla radši, ale že jo, máme svobodu slova, takže bavte se mezi sebou, jak chcete. Já jsem ráda, že jste se vůbec jakoby zapojili nějak trošku víc do diskuze. A jinak prostě jsem se celý týden tak jako bavila, rozhodně nehodlám pokračovat v tom, že bych točila takhle často krátká videa, protože sice mě to baví, jako je to fajn, ale já bych potom neměla moc co říkat, že jo, to už jste viděli vlastně, že vždycky jsem tak nějak jako řekla to minimum a zase jsem zmlkla, protože prostě co bych vám vykládala. Takže zase se teďkon vrátíme hezky k tomu systému dvou pravidelných videí v půlce měsíce a na konci měsíce a mezi tím vám ještě hodlám natočit zbylé oblíbené knížky, hodlám vám natočit nějaké recenze, pokud mě nějaká knížka natolik zaujme, nebo si o některou můžete klidně říct z těch, co jsem přečetla teďkon. A hodlám vám natočit knížky, kterých se zase zbavuju, než je dám na bazar, tak vlastně to tak jakoby skoordinuju, abyste taky si mohli třeba trošičku vybrat přímo vy, než si nějaký náhodný uživatel na bazaru na databázi knih bude vlastně prohrabovat mým profilem. Takže na tyhle věci se teď můžete v nejbližší době těšit. Vy mi řekněte, jestli jste se taky přidali, nebo se chystáte na nějaký svůj vlastní čtecí maraton. Pokud jste se přidali tak, jak jste si vedli, samozřejmě pokud se si nevedli tak dobře jako já, tak se za to nemusíte stydět, prostě mi to řekněte, já budu mít radost, že se aspoň někdo přidal a řekněte mi, co jste vy četli tenhle ten týden, i když jste se neúčastňovali maratonu, předpokládám, že něco čtete, tak mi řekněte, co jste četli vy, jak se vám to zatím líbí, co plánujete číst v nejbližší době, všechny tyhle zajímavé věci, napište mi to dolů do komentářů, já se budu těšit. Mějte se krásně a ahoj.